v té střední východní Evropě. Není nějaká cesta teda si říct, co jsou ty základní suroviny a u těch mít nějakou kategorizaci? Přesně tak, tady jsme myslím na prosté shodě, proto jsem říkal, že pokud ta debata dál se bude držet těch závažných věcí, tak za to budeme všichni hrozně rádi. Pokud prostě ta surovina stojí na něčem, lančín stojí na masu, a kakao stojí na kakao. Pokud je problém základní suroviny, tak je to prostě přešlapají strašně dobře, pokud potom státy půjdou. Pokud to dneska odpovídá legislativě, ale je to jasně neetické, tak to ten veřejný tlak, který vzniká, jsme rádi i my, protože to přispívá k kultivaci toho prostředí. A problém je ten, když potom tam vznikají ty hraniční nebo sporné věci, nebo když se to některá strana může vykládat jako odlišnou kvalitu a v skutečnosti to je třeba inovativní produkt, který u nás najel v roce 2017 a v Německu najde až rok později. Děkuji, prosím další dotaz. Markéta Chvilková, Potravinářská komora. Dobrý den, paní poslankyně. Já bych chtěla jenom reagovat trochu na pana Mika. Není pravda, že v České republice nemáme žádný kvalitativní normy. Potravinářská komora už třetím rokem vytváří systém českých cestovních norm, ve kterých se nějakým způsobem snažíme nastavit kvalitativní parametry na potraviny. Je to běh na dlouhou trať, je to pochopitelný. V každém případě nám, nechci říkat každým dnem, roste počet cechovních norem, ale skutečně se dostáváme někde ke 250 ke konci letošního roku, takže si myslím, že jako jsme na dobré cestě. Co se týká semaforu, tady zaznělo trochu mylných informací, a protože teda té potravinářské legislativě trochu rozumím, tak říkat, že třeba mléčná čokoláda ve Velké Británii má díky tomu, že má karamelový nějaký plnění, má jiný složení než v České republice, to není pravda, tady je nějaká harmonizovaná legislativa, co se týká čokolády, jo. Takže jako byla bych trochu opatrná s těma informacema a k těm semaforům bych ráda řekla, že není to tak ideální, jak vy to tady říkáte, praxe zase z UK ukázala, že skutečně dochází u spotřebitelů k velmi zjednodušenému myšlení, že vidí zelený semafor, všechny suroviny zeleně a dochází k vlastně k omylům, když to řeknu hodně lidově, v tom, jaké potraviny volí analog na místo kvalitního síra, Coca-Cola na místo polotučného mléka. Jo. Takže jenom pozor, je to hodně zjednodušující systém označování, ale o tom se tady nebavíme, protože komise měla vydat do 13. prosince zprávu, to nevydá, jak včera nebo předevčírem oznámila, dočkáme se jí někdy v příštím roce a myslím si, že ta diskuze o tom všem teprve bude jakoby následovat. Já můžu s vámi souhlasit, že ten proces přípravy toho semaforového systému je hrozně složitý a naráží na to, že asi do jakýmkoliv směrem, tak se vždycky objeví nějaké proti. Každá mince má dvě strany. A největší problém, britský systém, jenom pro vaši informaci, funguje tak, že se všechno přepočítává na 100 ml nebo 100 gramů. Což třeba u nápojů asi až tak nevadí, ale je 100 gramů másla něco, co si normálně dáváme k snídani, asi ne. Takže ten společný systém těch firm míří na to, že se pokouší definovat porci, a definovat porci je vždycky taky hrozně těžké. Takže jsou tam dlouholeté porodní bolesti, ten systém míří ke spuštění, a bude to vyžadovat velkou edukaci spotřebitelů a ideální není nic, ale snažíme se neustále posouvat vpřed a uvidíme, jak to bude přijat. Dobře, děkuji. Zahledal jsem další dotaz. Prosím. Jestli mohu, já jsem tady za veřejnost a ráda bych se dozvěděla k té otázce, tak co máme ještě udělat s tím obalem, aby bylo odlišeno dost, tak nějak zněla, že? Předpokládám, nepamatuju si přesně slova, ale ano, jakoby kde je ta míra toho, aby to bylo dostačující, což každý může vnímat. Tak jsem si tady udělala dvě poznámky. Takže jak se zadává grafikům například zhotovení tohoto nového obalu, jestli je zadání, aby se podobal, či aby se nepodobal původnímu a do jaké míry. No a potom, že se tady tenhle ten výsledný produkt, co ty grafici odevzdají, ověřuje na kontrolních skupinách. Tak jestliže některá z těch skupin řekne, no to jsme skoro nerozeznali, tak máte řešení. Já se k tomu dotazu připojuji a trošku to rozšiřuju. Přiřečeno doteď mi není jasné, do jaké míry třeba do té debaty zahrneme i nějaké marketingové strategie, jestli nějak musím regulovat, neregulovat, rozlišovat, nerozlišovat a spíše zatím jsou nějaké třeba marketingové strategie. A jestli to vlastně do toho zahrnovat nebo ne, protože to asi i trošku
prostě doplňuje ten dotaz, který zazněl. Tak já nevím, ono to vypadá, že teď se všichni ptají pana Janáka, tak jestli hosté se ujmou slova. Jenom malou poznámku, když jsme dávali návrh toho pilotního projektu ve výboru ECO, tak to je výbor pro vnitřní trh a ochranu spotřebitelů, tak vlastně proto, aby mohl postoupit dál v tom schvalovacím procesu, tak musel postoupit takzvané předběžné hodnocení ze strany Evropské komise. My jsme tam právě navrhovali, aby zahrnoval i ten marketing. A to byla přesně ta věc, kde Evropská komise řekla, že to tam takhle nechce. Takže marketing já považuji za celkem zásadní věc tady v celém tomhle tom tématu. Prosím. Jestli můžu, jednak teda si myslím, že určitě v těch firmních strategiích ten branding a marketing hraje velkou roli a v podstatě, jestliže, já bych chtěl připomenout jednu věc. Nechci zpochybňovat to, že se vyskytují případy, kdy to výrobce prostě zkouší, protože na tom vůdokách nic dělá. A pusme tohle stranu pro malý okamžik. V zásadě ale velkým výrobcům záleží na tom, aby jejich výrobky lidi kupovali. To znamená, aby měli pokud možno dobré jméno. Jako jestli jim něco vadí v této diskusi, tak to je to, že jsou, však jsme tady měli krásný příklad, že jsou spojováni s nějakou nekalou praktikou. To je důležité zmínit, protože když se tohle zveřejňuje, když se o tom veřejně debatuje, když ta diskuse probíhá, tak to samo už má velký samočistící efekt a ty firmy se jako začnou chovat jinak. Některé reagovaly okamžitě. Jo? A já prostě si myslím, že je jakoby trošku neuměrné si myslet, že někdo za každou cenu chce podvádět, i když mu to dělá špatný jméno. Já myslím, že to prostě tak není, že to není možné, jako že by ty lidi neuspěli. Druhá poznámka se týká tomu různému dalšímu značení. Je velká tendence v Evropě. Na jedné straně výhody společného trhu pro, řekněme, biznis v oblasti potravin jsou zcela evidentní. A pro třeba naše výrobce to není jedno, jestli budou prodávat jenom v Čechách nebo někde jinde, a stejně tak pro ty zahraniční, pochopitelně. Někteří jsou silnější, tohle já nechci rozebírat. Ale ten vtip je v tom, že někdy to značení má skrytý prvek, jakési preference nebo ochrany prostě těch nějakých určitých skupin výrobců. A to je zase legislativa, která to hlídá z druhé strany, z té strany jako toho jednotného trhu. A tyhle dvě věci se musí nějakým způsobem poskládat dohromady, aby jsme jedním opatřením, které vyhoví jednomu požadavku, nezpůsobili zase škodu na druhé straně. Tak zase jenom upozorňuji na tu složitost, že pak, když chceme zachovat jednotný trh, tak to je podstatný. A poslední poznámka, to jsem předtím neřekl, a pro mě je to velmi důležité. Já jsem z ředitelství nejenom pro bezpečnost potravin, ale také pro zdraví. A jestliže v Evropě máme nějaký jako veliký problém, tak jeden z nich souvisí s jídlem, jmenuje se obezita. A my máme prostě dlouhodobé diskuse a veliké tlaky spotřebitelů, aby jsme něco dělali s nutričníma hodnotami, aby jsme dávali informace, mohl bych jmenovat řadu věcí a řadu velmi silných požadavků. A existuje prostě jakýsi trend, kterému se říká reformulace, to znamená, kde my vyžadujeme od průmyslu, aby se snažil snížit obsah cukru, snížit obsah soli a další látek, které prostě podle doktorů zhoršují zdravotní stav obecně populace. A i pro mě to bylo opravdu bizarní, musím se přiznat, jako byť, já nespochybnuju ten problém, aby to teda takhle nevyznělo, ale když jsem po té velké vlně, když začala ta diskuse opravdu být veliká, viděl v Čechách billboardy jedné velké firmy, že teďka už náš výrobek, konkrétně jedna kola, už je s tím pravým cukrem, tak jako opravdu jsem si říkal, tak jako je to opravdu to, co ti spotřebitelé chtějí. Pak chceme mít 7 lžiček cukru prostě v té porci toho nápoje. Je to to, co nám jde, nebo ne? Jo? Jako jenom prostě, že ty věci se překrývají a s jedním problémem můžeme zase jako jeden vyřešíme a druhý zase nevyřešíme. Tak tyhle věci přispívají ke komplexitě toho řešení. Jenom rychle, jestli mi můžete vysvětlit jednu věc, na kterou přemýšlím, a týká se toho, co říkáte, když například pod tlakem v Německu jeden řetězec řekne to, co řekl, že do nějakého roku sníží o 30% cukry ve své nabídce v Německu,
a je to vlastně v nějaké debatě stavní veřejností, byl by to vlastně tedy problém z hlediska té legislativy týčené jednou by třeba srovnatelné potraviny z toho, že by se byly různé na různých trzích, nebo je to naopak žádoucí z hlediska nějaké právě toho zdraví, že v té společnosti ten tlak skutečně donutil jednotlivé řetězce, aby se předháněli, kdo má vlastně zdravější nabídku. Já na tohle nemám odpověď, ale já osobně se domnívám, že tohle z toho rozhodne ten spotřebitel. Prostě jestli to nebude chytlý, tak to prostě nekoupí. Jo. Jestli to bude prostě přijatelný a bude to současně vnímáno jako zdravější, no tak si to kupovat bude. Jako, tohle se nedá regulovat, tohle nemůžete nikomu přikázat. Prosím vás, pěkně zkuste si jenom vzpomenout na nedávné kauzy spojené s Evropskou unií. Já vzpomenu jednu, pomazánkové máslo. Co je pomazánkové máslo? Problém pomazánkového másla je, že v něm není máslo. Jo? Čili chceme-li klasická dvojí kvalita, je to přesně to, my jsme trvali na tom, že budeme prodávat pomazánkové máslo, kde je méně než 70% mléčného tuku. Čili to je přesně dvojí kvalita, my jsme trvali na tom, že to chceme zachovat. Když to přijde z druhé strany, tak jsme jako stát obrovský proti tomu, aby taková věc existovala. Tak jedno nebo druhé. Jo? A to jsou věci, které se potom nedají spojit do nějakého rozumného řešení. Vidím, že už chce někdo reagovat, tak asi to nevá. Já jsem moc ráda, že se tady objevilo to slovo spotřebitel. Bavíme se o ochraně spotřebitele, ale jak z té národní, tak především z té evropské úrovně, z toho spotřebitele postupně začínáme dělat nesvéprávného jedince. Já tady možná budu zase to trošku jako tady vyprovokuju, a abych tady se nikoho nedotkla, tak použiju příklad úplně jiné oblasti, která se také legislativně velmi intenzivně řeší. A to je zákon 159 o cestovním ruchu, kde se řeší otázka odškodnění klienta cestovní kanceláře, která zkrachuje. Tak podle evropské a už dneska i podle národní legislativy klient musí být 100% odškodněn. No ale kým teda? No, protože cestovní kancelář zkrachovala, tak kým teda má být ten spotřebitel odškodněn? A spotřebitel přesto, že si koupí zájezd do Karibiku letecky v plné sezóně za 5000 korun, tak se potom diví, že prostě se stalo, že cestovní kancelář zkrachovala. Takže jestliže postavíme to na tuto úroveň, že tedy spotřebitel má vždycky absolutní právo a musí být absolutně chráněn, tak se dostaneme do toho, že nám skutečně budou nařizovat, kolik cukru má v čem být. Teď na Slovensku se hovoří o tom, že nebudou soli, takže že se bude určovat, kolik soli má být ve výrobku a podobně. Já si myslím, že bychom se měli držet toho, že spotřebitel musí dostat informaci, a to takovou, aby ji rozuměl. A s tou informací by potom měl jak si nakládat, a pokud ji nerozumí, tak by měl mít přístup k tomu, aby se k tomu porozumění poměrně jasnou a snadnou cestou dostal. Ale jestliže se opravdu budeme posouvat do té úrovni, že spotřebitel musí být chráněn absolutně, jakože to k tomu směřuje, tak tam si myslím, že se opravdu postupně zbavujeme svých těžce nabitých svobod. Takže já říkám, je to trochu provokativní, protože zase jsem to postavila do toho opačného pólu, ale měli bychom si uvědomit, že čím více budeme požadovat na jedné straně tu regulaci, tak tím více se budeme zbavovat těch našich svobod. Děkuji, já už jsem viděl, jak se řečníci okolo vás nadechovali po té vaší poznámce, tak nejdřív pan Fialka. Já jsem chtěl jenom poprosit, já vím, že se tamhle vzadu slovně hlásí nějakou dobu pan profesor Utrich, tak jsem chtěl poprosit, aby mu dal mikrofon a pak nějakou reakci ještě řekl. Já se tady snažím dávat prostor publiku, ale pořád se tady sebe reagovat, tak dobře, že jste to za mě udělal, děkuji. Tak děkuji, že jste se za mě přimluvil. Nevím, se za to budete chtít. Já si myslím, že tady krystalizuje jedna velká věc, a to je, jak o těch věcech vlastně komunikovat. Protože úroveň poznatelnosti v populaci, to je možná, abych se někoho nedotknul, inteligence toho spotřebitele, má nějakou variabilitu. Někteří spotřebitelé budou schopni číst na obalu detailní informace, jiní ne, proto nějaký traffic lights možná. Ale já bych tady, vzhledem k tomu, že pracuji ve Státním zdravotním ústavu, brnknul na to, co tady říkal kolega Míko, a vzpomenul trošku historii. Když jsme začínali studovat, co se děje
z hlediska vztahu zdraví a výživy v České republice v roce 90-91, tak na trhu bylo 3,5 tisíce položek. V dnešní době je registrováno 2 miliony položek, které se mohou dostat na trh v České republice. Takže otázka zní, co s tím chcete dělat z hlediska regulace a výchovy spotřebitelů. Další vážný moment, nebo pozitivum je, že to tady nespojujete se zdravím, ale mohli byste. No, zdraví stojí za tím, co si vlastně ten spotřebitel kupuje. A teď, když si má vybrat z 2 milionů produktů, které teoreticky můžou být na trhu, tak by mě zajímalo, komu se podaří to zjednodušit tak, aby tomu ten spotřebitel rozuměl nakonec. To je otázka, na kterou asi nebude odpověď a možná Traffic Lights tomu mohou pomoci. Ale jedna odpověď tady je z tohoto týdne. Já jsem to tam kolegovi Mikovi říkal, ale už jsme to nedopověděli. Existuje organizace, se jmenuje Světová zdravotní organizace. Není soulad mezi různými organizacemi. Pohled zdravotníků na toto je až extrémní do budoucna. On totiž říká, až tady zazněly některé výrobky, já se vyhnu těm názvům, ale ty jsou považovány z hlediska udržitelnosti ve vztahu ke zdraví za nevhodné. Čili tady se budeme bavit o tom, jestli nějaké vysoce průmyslově zpracované potraviny se mají označovat tak nebo onak. A na druhé straně bude možná ve vedlejší místnosti zasedat nějaká skupina kolem zdraví a bude si rvát vlasy kolem toho, kde vezme peníze na to, aby zaplatila zdravotní péči, takže chceme všichni zadarmo. A toto nejde dohromady. Takže nějaká souvislost se zdravím tady je, ale když se podíváte na doporučení z hlediska udržitelnosti, tak vám zkazím náladu tím, že čím víc je něco průmyslově zpracováno, těch 2 miliony produktů, které mohou být na trhu, tím je to daleko horší z hlediska zdraví, protože my to neumíme poskládat, to rozložíme na prvočinitele, to jsou suroviny, pak to poskládáme dohromady a dáváme preferenci alkohol, to přináší nějaký profit, tabák, nikotin, sůl, cukr, tuk, to jsou všechno ty přidané hodnoty, kterými vytahujeme a výsledkem je to, co řešíme ve zdravotnictví, že si s tím nevíme rady a nemáme peníze. Čili jsou to nějaké dvě misky, které se tady takhle komíhají a ten poslední mesič je, jestli přemýšlíte na desítky let dopředu, tak si budete muset uvědomit, že nebudou zdroje potravin celosvětově a že se bude muset nějakým způsobem řešit problém z hlediska veřejného zdraví. Jedna z kritik, která zazněla, a ono se to dotýká vlastně té kultury, která tady je ve střední Evropě a ve východní Evropě ve srovnání se západní Evropou, je, že úroveň kulturní není srovnatelná. Ta populace na tom západě se přece jenom chová trochu jinak, než ta populace tady u nás. A tady se vysvětlují některé věci daleko hůř. Daleko hůř. Z hlediska ochrany zdraví a tím pádem teda i z hlediska značení potravin, přístupu k výrobě potravin a tak dále. A tím to jsem chtěl říct jenom jako komentář. Děkuji. Děkuji. Tak poprosím o další dotaz, poznámku, kritiku, připomínku. Já bych tomu jenom panu profesorovi doplnila, my jsme měli vlastně v září výroční konference platformy pro reformulace. Prezentovali jsme na tom výsledky snižování obsahu cukru v ochucených minerálních vodách s tím, že teda obsah cukru byl snížen a nebyl nahrazen žádným sladidlem a bohužel skutečně ten spotřebitel to vnímal velmi negativně, bral to jako, že ho potravinářský průmysl šíjí, že tam dává sladidla, nebyl si schopen dovodit ani z té tiskové zprávy, že tam žádná sladidla nejsou a podobně, takže je to skutečně i o edukaci spotřebitele.
Já možná na to poprosím reakci hosty, protože jestli je opravdu možné, když odkážu na to, co říkal pan profesor, tu debatu o kvalitě potravy oddělovat od toho, jestli ta společnost má nějaké vhodné zdravotní potravinové priority pro nějakou další dekádu, další období. Paní poslankyně. Určitě si myslím, že prostě to téma je obecně velice, velice široké. Ta dvojí kvalita, tak jak se o ní bavíme teď, tak jak se vede tahleta diskuze, tak je v podstatě o konkrétních nekalých praktikách konkrétních výrobců, jo, které se prostě dějí a které se snažíme nějakým způsobem popsat. Nikdo samozřejmě neříká, že se to děje prostě naprosto ve všech případech, což konec konců ani ty testy jako neprokázaly. Moje jediná poznámka ještě byla k tomu, co říkal pan Miko, že i ta medializace tomu nějakým způsobem prostě pomáhá v nějaké nápravě. Ono ne vždycky to tak je, protože myslím, pan Fialka by asi mi potvrdil, že v případě toho jednoho zase bez konkrétního jmenování kohokoliv čehokoliv, tak toho Lunchmeetu známého, tak testování se opakovalo po 2 letech a i přes tu medializaci, která kolem toho byla, tak ty testy ukázaly, že vlastně k žádnému posunu nedošlo. Na druhou stranu prostě příklad například z Chorvatska, kdy výrobce dětské výživy prakticky okamžitě po zveřejnění těch výsledků oznámil změnu receptury nebo změnu složení, takže jak u koho. Ještě možná rychlou poznámku pana Fialky a pan Miko. Tak díky. Určitě osvěta, její role se možná podceňuje, to je to, co bychom se měli všichni více zaměřit. Tohle je fajn, že informace o složení výrobku na tom soule je dneska z toho výzkumu, a to jsme ještě dopadli dobře, ukazují, že skutečně ten průměrný běžný občan to prostě nemá čas číst. Ten je rád, že to dostane v nějaké kvalitě, v nějaké ceně a tak dále. To je jedna věc. Další poznámka k tomu v podstatě u kulturní úrovni zase západní Evropy. Zase si napustím poznámku, co podíváme na čísla ohledně plýtvání potravy, tak to bohužel svědčí o něčem jiném, zase v kontextu budoucí naší schopnosti v podstatě se uživit jako planetu. Takže to je jedno s druhým. Další poznámka se týká vlastně i té medializace nebo respektive komunikace s těmi subjekty. Tak pan ministr Jurečka byl jediný ze všech představitelů členských zemí, které v těch 9 případech prováděly testy, který svým dopisem informoval šéfy těch společností o tom, jak dopadly a co s tím hodlají dělat. A my jsme velice rádi, že jsme od všech v podstatě dostali zpětnou vazbu v tom ohledu, že ano, včetně případů přislíbili, že se zamyslí na tím, že s tím něco budou dělat, kteří už tak učinili. Dříve napsali rovnou, že z hlediska marketingu a tak dále s tím nehodlají dělat nic a že to prostě berou jako riziko, jak se to bude vyvíjet. Můžete mě jenom, ale ještě tedy doříct, pokud říkáte, a shodneme se na tom, že nemají spotřebitelé čas všechno číst na těch obalech. Na druhou stranu se zaznívá třeba kritika vůči tomu semaforu, že to je možná příliš zjednodušující a nemusí to mít ty správné důsledky, které očekáváme, tak jakým způsobem k tomu přistoupit, do jaké míry vlastně to zjednodušení na těch obalech nabídnout tomu spotřebiteli. Konec konců, já můžu říct tu svoji osobní zkušenost, když kupuju věci pro děti, velmi často to čtu, když kupuju něco pro sebe, zastavit na to nebejde, každý spotřebitel má nějakou preferenci a nějakou úroveň to čtení, to složení, tak na jakou úroveň jakoby zjednodušení a vyjít vstříč tomu spotřebiteli. Zase je to možná mě složitá otázka, protože kdyby to bylo tak jednoduché, tak už nějaké řešení dávno máme na světě. Je pravda, že v podstatě žádný ideální scénář tady v tom není. Já jsem měl možnost vidět ty návrhy do semaforové řešení, konec konců není to nic nového. Už to tady bylo zmíněno, například z Velké Británie, ale i z Dánska, do severských zemí. Prostě se to mezi spotřebiteli nechytlo, takže já jsem osobně tady v tom skeptik, ale dávám všem tady těm pokusům šanci. Zase musím to znovu zopakovat. Ty informace jsou pro běžného průměrného občana jako spotřebitel. Přiměře je řešeno, ten má co dělat, aby si přečet, zdali je tam správné datum jaksi
potřeby, trvanlivosti a tady se taky jediné, co kromě té ceny bohužel zajímá. Zvýšil se nám jaksi reflexe značek kvality, kde už se jaksi orientují podle značek kvality. My se do těchto schématy na evropské úrovni jak si snažíme vtělit ty další parametry, takže to je možná jedna z cest, tam je sice teda vazba primárně na původ, tradici výroby a tak dále, ale to je jedna z osvědčených cest. Tady vůbec bych se netroufil, ani to není předmětem působnosti našeho rezortu, jakékoliv dopady potom na zdraví výživu populace, od toho tady skutečně jak si stát není, tady je skutečně potřeba plně reflektovat vědecké autority, ať už je to už je to EFSA a tak dále. A samozřejmě je to po té komunikaci. Já se musím vrátit k jedna věcem. Nejdřív, prosím vás pěkně, tady trošičku dochází k konfuzi jako bojů. Protože ten semafor neříká nic o složení. Ten semafor říká, je to zdravé nebo nezdravé z hlediska cukru, tuku a tak dále. Čili to je úplně jiná informace pro spotřebitele, než o tom, z čeho to je složený a kolik tam je čeho a kolik je tam masa a tak dále. Aby jsme nezaměnili, že semafor naši dvojí kvalitu nevyřeší, tečka, prostě to je úplně něco jiného. Druhá věc, já bych se chtěl postavit na ty spotřebitele, ale současně říct, že v těchto diskuzích, já jsem jich absolvoval, no nemůžu ještě říct stovky, ale už nejsem daleko od trojciferního čísla. A téměř na každé diskuzi, samozřejmě kdo přijde, jsou to ty lidi, kteří to zajímá, kteří do toho už investovali, kteří se to naučili a tak dále. A potom, když se jich zeptáte, jestli čtou ty etikety, tak vám vyjde, že většinou čtou. Reálné chování lidí na trhu je úplně jiné. Drtivá většina těch lidí to nečte. Jeden důvod je, že to ani nemůžou přečíst, protože je to moc malými písmeny. Když ale řeknete, že ty písmenka mají být větší, okamžitě dostanete kritiku od environmentálních organizací a správnou, že aby se to tam všecko vešlo, co se tam musí dát, tak musí být větší obal, který je obvykle plastový, který zase způsobuje, že máme více odpadu a tak dále. Tyhle věci jsou provázané. Já se snažím jenom ilustrovat, že to není jednoduchý z nejlepší vůli tyhle věci dát dohromady. Jo? Uvědomuju si, že ten požadavek je tam třeba, aby ten spotřebitel mohl dělat informovaný výběr, aby si vybíral se znalostí toho, co vybírá. To je samozřejmě důležité. Nicméně máme několik takových studií, já jsem opravdu byl překvapený, docela šokován, jako v Belgii. Na organických trzích, na těch farmářských trzích, kde chodí lidi proto, že chtějí ty lepší výrobky, a ještě většinou primární, na několika místech v Belgii prodávají grilovaný kuřata, abyste si tam mohli něco sníst. A je tam takováhle obrovská cedule, že můžete mít standardní kuře za 5,30 anebo biokuře za 5,90, nebo prostě ten rozdíl je, řekněme, 15%. 9 z 10 lidí si kupuje to levnější. Jenom prostě to je realita, to se tam stačí postavit a dívat. Je to o tom, aby jsme informovali lidi, aby se chovali podle toho, jakou informaci dostávají. A podotýkám nakonec znova, když to, a teď odpovídám na ten lunch meet, víte, proč se to nezměnilo? Protože lidi to pořád kupujou. Kdyby to nekupovali, tak ten prodejce je v háji, už to se nedoveze, ale ty lidi to pořád kupujou. Takže musíme prostě trvat na tom, že co je špatný, co je špatná kvalita, tak to nekupujme. Prostě jinak to prostě na tom trhu bude. Já se obávám, že to jinak nejde řešit. Prostě ten spotřebitel hraje obrovskou roli. Naše úloha je ho informovat, dát mu informace, umožnit, aby to rozpoznal, tohle všechno beru. Ale nakonec je to o tom, aby to ten spotřebitel, když to nechce, tak aby to nekupoval. Děkuji. Já poprosím o další dotazy, aby pan Fialka nemusel zase vyvolávat za mě další tazatele. Tak jenom poprosím, jestli můžeme, aby se dostal ještě na všechny vaše otázky, které máte na jazyku. Prosím. Máte potravinářská komora. My tady neustále se bavíme o tom, jak spotřebitelé mají studovat písmo 1,2 mm. Potravinářská komora, který historicky dlouho už propaguje velmi jednoduchý slogan, najdí si svého výrobce.
a to buď pokud možno věrný, aby samozřejmě nelítal s nějakým slevovým letákem potom a neskoušel při každém nákupu něco nového, nic proti tomu. Ale myslím, že prostě ta nějaká tradice těch výrobců je velmi důležitá, ten spotřebitel musí být vychováván, já souhlasím s paní prezidentkou, že to je asi jedna z těch důležitých věcí, aby spotřebitel věděl, co kupuje, aby pak při těch nákupech nemusel samozřejmě z toho dělat nějakou velkou věnu. Děkuji. Děkuji. Prosím, tady reakce paní Novákové, prosím. Jenom bych chtěla tady k tomuhle tomu se přidat, že skutečně edukace spotřebitela i z pohledu zdravotního a dalšího je velmi nutná a to je asi to, čím by se státy měly opravdu primárně zabývat. My hovoříme pořád v této zemi poslední roky o společnosti 4.0, digitalizaci a nevím čem všem. A já už x let, a to minimálně, co jsem ve funkci prezidentky, tak tehdy jsem šla poprvé za panem ministrem zemědělství s návrhem, abychom začali uvažovat o vytvoření databáze produktů, kde budou všechny informace, které jsou potřebné a spotřebiteli budou skutečně jednoduchým sejmutím čárového kódu nabídnuty ty, které ho zajímají, prostě protože ty aplikace se mohou udělat v pohledu různých zdravotních rizik a já nevím co všechno. Vytvoření této aplikace by samozřejmě, nebo vůbec ta aplikace existuje, nechci tady dělat propagaci GS1 nebo něco takového, ale ta aplikace existuje a ve Skandinávii je docela jaksi intenzivně využívána. Jde o to, že výrobci prostě skutečně do ty databáze dají své produkty, dají tam veškeré potřebné informace a v okamžiku, kdy to dají do ty databáze, tak jsou do jisté míry osvobození od některých legislativních povinností, to bylo to, když jsme se bavili o změnách zákona o potravinách. A potom ten spotřebitel skutečně jednoduchým sejmutím čárového kódu na smartphonu nebo na price checkerech, které jsou v každém obchodě, dneska opravdu i v těch jednotách, všude ty price checkery jsou, tak si sejme, sejme čárový kód a dostane informace v tom detailu, který potřebuje. Buď ho zajímá složení ve velkém detailu, nebo ho zajímá složení jenom to doporučení, tedy jsem diabetik, můžu, nemůžu a podobně. Jako je to nejjednodušší cesta a jako, jestliže hovoříme o digitalizaci, tak hovoříme o té digitalizaci i v tomto směru, protože co jiného umožní tomu spotřebiteli tedy dát prostě opravdu relevantní informace a zároveň teda bude chránit životní prostředí. Už jenom doplňující dotaz, chápu teda dobře, že to je Skandinávie nějaká forma samoregulace, kterou ovšem stát podporuje tím, že třeba osvobozuje ty firmy od nějaké úrovně popisu. Přesně, tak toto je to forma určité samoregulace, ale samozřejmě to pomáhá jak těm výrobcům, tak to pomáhá obchodníkům, protože oni se mezi sebou tyhle ty informace poměrně jednoduše elektronicky vyměňují. A ten výrobce musí ale zodpovídat za data, která tam dá. To je jako podmínkou. To znamená, že výrobce tam nesmí dávat žádná zavádějící nebo zkreslující data. To je jeho povinnost. Děkuji. Prosím další dotaz, připomínku. A tak, paní poslankyně. Ještě jednou větu. Já myslím, že od té značky nebo toho značkového výrobku má člověk prostě nějaká legitimní očekávání právě proto, aby nemusel vlastně po každé, když jde nakupovat, studovat to malé písmo, jestli je to pořád ještě ten samý výrobek, anebo jestli už se náhodou nezměnila receptura nebo složení, takže potom je to i o té věrnosti tomu svému výrobci, pokud se na to skutečně můžete spolehnout. Prosím, dotazy. Čekal bych zrušenou debatu o kvalitě potravy. Pokud není, no tak slovo si vezme pan Miko, protože já by se hlásil. Já chci jenom zareagovat na to, co bylo řečeno o těch aplikacích. My jsme to samozřejmě na úrovni našich setkání se spotřebitelem v průmyslu projednávali od té doby, co já jsem ve své funkci, to znamená 7 let. Jsou velké skupiny spotřebitelů, které proti tomu dramaticky protestují, protože si říkají, že, a teď omlouvám se, nechci to jakoby zlehčovat, ale prostě, že počítačově negramotný člověk nebude mít šanci, jak se k tomu dostat. Současně ale je pravda, že když potřebujete skloubit jednak tu informaci v té čtitelné formě, tak můžete mít ten screen takhle velký a naskáčovám ty písmenka tak velký, že to přečte kdokoliv.
ale současně tam je jedna podstatná věc. Je všeobecný tlak u řady potravin, ne u všech, ne u těch luxusních, aby byly levné a dostupné. A na to reagují ty výrobci tím, že schánějí ty jednotlivé suroviny po celé Evropě, pokaždé někde jinde, tam, kde jsou zrovna nejlevnější. A pak, když má být třeba uváděn původ potravin, má být uváděna informace, odkud to je, tak vlastně teoreticky při každém tom obstarávání těch surovin by se museli měnit etikety, což znamená tisknout a tak dále, to zvyšuje tu cenu. V případě, že by to bylo možné a bylo by přijato společensky, že by ta informace přicházela elektronicky, tak je to prostě otázka změny jedné kolonky v databázi. A nic to s cenou neudělá a ta informace tam bude a bude aktuální. A bude daleko menší taky pravděpodobnost, že bude zavádějící, protože prostě se dá operativně měnit. Že těch výhod tam je hodně, je to podle mě stejně věc, která dříve nebo později nastane. Podle mého názoru je to spíš o diskusi, jaký má být poměr toho, co bude uvedeno na výrobku tiskem a jaké další informace podrobnější by byly k dispozici třeba přes ten čárový kód. Já se rovnou zeptám, jaká je teda situace konkrétně v Česku ohledně, jak to říct, digitalizace spotřebitele, spotřebního chování, jakým způsobem v Česku funguje debata, že by fungovaly nějaké podobné databáze, které by usnadnily nakupování a zpřesnění té informace. Já se budu to reagovat, samozřejmě primárně uvádím, takže k té údajů je pro mě kompetence pro rozvoj potravinářských podniků. Nemůžu se tady v tom jak si představit, že by stát nebo Evropská komise řekla, tak bude se evropsky používat v rámci potravinářství, se takový makový systém. To se řeknu proč. Ta debata, o čem se bojíme dneska, se týká v podstatě malených výrobků. Ale už to tady zaznělo třeba i v těch výrobních údajů a všechno. Uvědomte si, kolik těch výrobků, jak si je nebalený. Takže to budeme chtít po všech provozovatelích společného stravování a tak dále, aby zaváděli ty údaje. No, vzpomeňte se na tu šílenou debatu, když jsme jenom chtěli, aby uváděli třeba alergenní složky a tak dále. A to je v podstatě špička ledovce. Takže zatím si to nemůžu představit z praxi, protože pořád provozovatel veterinářských podniků, výrobci balených potravin by si měly být rovni. Takže jak k ním z hlediska nějaké administrativní zátěže musíme přistupovat stejně. Česká republika konec konců využila flexibility z toho nařízení pro označování, respektive poskytování informací potravinám spotřebitelům, když si vymezila skutečně pro ty mikropodniky výjimku nebo možnost, aby tam nemuseli ty výživové údaje uvádět. Takže to by zase byla politika, která vyšla i na té evropské úrovni proti sobě. Takže já osobně jsem tady v tom trochu skeptik. Zaznělo tady od pana Mika i ta náročnost v podstatě na zavedení těch systémů. My se teď bavíme z jiného soudku o sledovatelnosti tabákových výrobků v rámci Evropské unie. Když jste se zeptali těch subjektů, tam nespadají pouze ti velcí hráči na trhu, ti výrobci těch tabákových výrobků, cigaret, tam spadnou všechny trafiky a podobně. Co to pro ně bude představovat? A kdybychom to teda měli důsledně vydělat v rámci potravinového řetězce u každého producenta, který čerpá třeba dotace, musí připomenout, že nárok na dotace má každý v Unii, kdo vlastní alespoň 1 hektar, tak nevím, kam s tou konkurenceschopností dojde, ale to je možná na jinou debatu. Děkuji, paní Navakla. Já bych jenom chtěl zareagovat asi tak. Já si myslím, že samozřejmě je třeba začít. A to, o tom jsem pomoci přesvědčena, že je třeba začít. A je třeba začít na dobrovolné bázi a ta motivace by měla být v tom, že skutečně budou těm výrobcům, kteří k tomu takto přistoupí, poskytnuty určité výhody. To, že výrobci z obchodníky si celou řadu pomocí elektronické výměny dát už těch informací vyměňují, to je realita, na kterou bohužel ještě teda naše legislativa ne vždycky dobře reaguje, ale nicméně to je realita. Oni si ty informace vyměňují, to znamená, oni je mají a jsou schopni je komunikovat. Diskuze, kterou jsem měla já s panem ministrem Jurečkou, byla o tom, komu bude ta databáze patřit, kdo ji bude spravovat. To je asi to, co by mělo být v té legislativě ošetřeno. Ale ne to, že by tam byly technické nebo nějaké jiné problémy, protože samozřejmě asi to nebude vyřešeno za rok, ale je třeba někde začít, je třeba začít u některých balených výrobků, možná jenom některých kategorií a prostě postupně.
ale jiná cesta tady není, protože prostě, jestliže máme spotřebitelům informace poskytnout a ty informace se budou různit u toho obrovského množství produktu. Já jsem ráda, že pan profesor zmínil, já jsem typovala, že milion je na našem trhu. Takže to jste mě překvapilo, 2 miliony položek, jo, které se prodávají, které jsou dostupné jenom v České republice. Takže a ten počet se nebude snižovat. To znamená, prostě budeme zavoleni obrovským množstvím informací a tahle databáze by umožnila tomu spotřebiteli relativně jednoduchý a snadný přístup k těm informacím, které potřebuje, nehledě na to, že by umožnila velmi snadný přístup také mnoha orgánům státní správy a kontrolním orgánům a podobně, protože by v tom bylo všechno, co potřebují vědět a velmi snadnou cestou by ty informace dostali. Takže ano, jsem také skeptická v oblasti rychlosti, jsem skeptická, jestli to půjde na, někdy na celý sortiment, i to je ale řešitelné v oblasti té traceability. A já bych řekla, že možná, že ty tabáčníci nám nakonec ukážou tu správnou cestu, protože vlastně přišli na ten laserový kód, který se vlastně bude vypalovat na tabákové výrobky a tenhle ten kód by měl být čitelný běžnými snímači čárových kódů, takže to si myslím, že možná se ukáže jako to správné řešení, protože v tom digitálním kódu, který bude na těch obalech od těch cigaret, bude zakódováno daleko víc informací samo o sobě, než jsou dneska v čárovém kódu. Takže já pořád jsem optimista a pořád si myslím, že ta cesta k tomu řešení je. Děkuji. Chtěl jenom reagovat, nevím, jestli jsem tomu dobře rozuměl, co říkala vlastně kompletní pravé křídlo tohoto stavu. Ale chci jenom upozornit na jednu věc, že v tom značení, řekněme, zdravotní nebo nutriční hodnoty těch potravin, máme už konkrétní zkušenost s tím, když se teda jednotlivé skupiny výrobců dohodly na dobrovolném značení, že máme zhruba 3 nebo 4 větší a několik menších systémů v Evropě, prostě je jeden severský, je jeden na úrovni Británie, jeden je na Beneluxu, pak je něco na jihu, ve Francii. A musím se teda zastat spotřebitele, že když teda je jednotný trh a ty výrobky můžou cirkulovat jako po celém trhu, tak v podstatě už těch značek různých je tolik, že se v tom prostě nedá vyznat. Prostě to není čitelné. Čili já bych jako s tou dobrovolností byl pro, ale za předpokladu, že se stanoví nějaký jednotný princip, jednotný systém, jak se bude budovat ta databáze. Že v momentě, když to bude prostě 20 různých systémů, tak je nejdřív vyvineme a pak budeme pracovat dalších 20 let na takzvané harmonizaci. Já myslím, že tohle to prostě se dá, tomu se dá předejít hned z kraje. A že se dá prostě dohodnout na nějakém prostě základním jako parametru, který bude stejný, aby to bylo pro toho prostě spotřebitele jednoduchý to číst. Když budete mít 7 potřeba, tak jak máte dneska na každý mobil jenom nabíječku, když budete potřebovat 7 různých čteček na výrobky, tak to nikdo číst zase nebude. No. Čili v podstatě si myslím, že tohle by mělo být ošetřeno. Pardon, že vám to skáču, protože tolerance je práce na úrovni nějaké výzkumu. Pakliže bude zájem vůbec vstoupit do toho elektronického systému informování, zatím nemáme shodu ani na tom, jo? Takže mně to přijde ještě trošku předčasný se o tom bavit, ale v momentě, kdy se jsme schopni dohodnout, že je to vhodný přinejmenším doplňkový způsob, jak informovat spotřebitele, tak je možné začít diskusi o tom, jestli jsme schopni se na evropské úrovni na něčem dohodnout. A v tuhle chvíli nemáme ani shodu na tom, že to vůbec chceme. Zatím jsme jenom u toho, že to má být natištěno a největší diskuse v našich kruzích, nevím, jak to vnímají výrobci a spotřebitele, je, co má být jako front page, co má být ze předu a co má být ze zádu. Jako o tom se teďka bavíme, ne jako, jestli to bude elektronický, bo ještě tam jsme ještě nedostali. Děkuji. Poslední šance položit otázku. Jestli můžu takovou poloposlední, když postupujeme dopředu, tak tady máme od zemědělce na stůl, tady v tomhle napise, a zemědělci to je teda člověk, který vypěstuje něco pro jiného člověka, který si chce koupit prostě jídlo, čili pro spotřebitele. A vypěstuje to tak, že to někdy vidělo slunce nebo nevidělo slunce. Pro tohle označení je to obdoba jako u zvířátek. Tak
můžu se pokusit na to odpovědět, když se ptáte na otázky, které jsou principiálně u zemědělců na DG Agri, ale v každém případě samozřejmě existuje označení určitých skupin výrobků, ať už je to organická produkce, nebo u těch živočišných, tam máte samozřejmě rozlišení, třeba u vajec a tak dále, právě podle toho, jakým způsobem byla ta primární surovina produkována. A většinou to funguje ještě tak, že u těch věcí, kde je to dotazovaný, kde je to žádaný, tak je velmi podrobné značení, takže ta potravina se dá rozpoznat. Ty vajíčka jsou asi nejlepší příklad, kde opravdu na každém vajíčku poznáte, odkud je, z které farmy, z které země a jestli je bio, nebo jestli je prostě z klecového chovu. Čili určitě tam je část věcí pokrytá, jestli je to dostatečné, to je samozřejmě otázka, k tomu se můžeme bavit dál. Ale já, jestli využiju tu příležitost, taky, že to je možná předposlední otázka, tak já mluvím možná poslední vstup, že moje vnímání, jak se snažím prostě nějakým způsobem v tom trošičku i v hlavě si udělat pořádek, jak teda na tu kvalitu potravin jako nahlížet, tak já si myslím, že ta kvalita potravin má několik jako hierarchických úrovní. A ta první úroveň, kterou já vnímám, je to, aby ta potravina byla nezávadná, aby byla prostě pro člověka nebyla nebezpečná, čili aby byla bezpečná. To je první základní atribut každé potraviny a tím pádem tahle kvalita musí být i přes legislativní framework jako garantována. Čili tohle je podle mě zcela zásadní věc. Tohle musí být garantováno. Potom je druhá úroveň a to je úroveň složení. To je to, o čem se tady dneska bavíme. Jako z jakých to je surovin, kolik jich tam je, jaké jsou vzájemné poměry a tak dále. Tady jsem hluboce přesvědčen o tom, že nejsprávnější přístup je založen na informovanosti, na tom, že ten spotřebitel přesně ví, co kupuje a podle toho se může rozhodnout. To znamená, že je schopen rozpoznat to složení prostě nějakou jednoduchou formou. A potom je třetí úroveň a ta třetí úroveň je chuť, vůně, tradice, já nevím, co ještě všechno ostatního, kde je to podle mého názoru oblast, do které bychom vůbec neměli vstupovat, kterou bychom měli nechat těm výrobcům a těm spotřebitelům jako tu hru na nabídku a poptávku, ať si každý vybere, co mu prostě chutná a co má rád. Přidal bych do toho napříč průřezově tu informaci o zdravotních dopadech při úvozovkách chronickém používání. Ono totiž není nic jako nebezpečná nebo nezdravá potravina, je to o tom, kolik těch jednotlivých potravin samozřejmě konzumujeme. Takže proto je to složité, protože ať to děláte na porci, na 100 gramů, na kilogram, na cokoliv, vždycky je nějaký důvod, proč vysvětlit, že vlastně ta informace je zavádějící. V podstatě neexistuje způsob, jak to jednoduše sdělit. Takže je to velmi, velmi komplexní věc. A musí se to nějakým způsobem dozvědět i ten spotřebitel. Děkuji. Měl jsem pocit, že pan profesor se ještě hlásil o mikrofon. Ano, děkuji mockrát. Já bych navázal na to, co zde bylo řečeno, takže jsme zase zpátky u těch informací. A to, co tady bylo předestřeno, mysl 4.0, tak možná informace 4.0, že by se té živelnosti, tak jak to vidíme dneska na internetu, že je tady spousta webových stránek, které popisují složení potravin a stát to nemá vlastně, takže by se tomu mohlo možná pomoci. Existuje v legislativě Evropské unie spousta úkolů, víte, není to pravda, že by to nebylo napsáno, že se informace nemají sbírat, ale Česká republika je nesbírá. My na to upozorňujeme 10 let poslední a máme proti Evropě docela velké dluhy. I proti sousednímu Slovensku máme dluhy. Čili já tady teďka apeluju, zneužívám této situace, abych apeloval na to, že nejenom marketing za 60 milionů, aby se něco prodalo, ale možná i nějaké peníze na to, aby se vytvořily ony databáze, se do budoucna určitě vyplatí. To je asi jediné řešení, protože jinak se nemůžeme nikdy shodnout. Děkuji. Děkuji. Stalo se přesně to, co jsme asi mohli tušit, že od jednoduchého nebo relativně jednoduchého definování, co je nekalá obchodní praktika, jsme se dostali ke zdravotnickým aspektům, kupní síle, marketingu, let s čemu. Tak já bych možná poprosil hosty na závěr, jestli by vlastně mohli připomenout a i ze svého pohledu popsat, co budou vlastně ty jedna, dvě, možná tři důležité věci, co očekávají v tom roce 2018.
které se v té oblasti stanou nebo podle ní by měly stát. Může být, když si myslím, že celá ta diskuse je tak trošku o tom, co se očekává, že udělá komise. A já se snažím to tady oddemonstrovat, že na straně komise je vůle, chuť a otevřenost, ale že ty nástroje, které by byly k dispozici, už po většině existují. A že není příliš mnoho dalších možností, co k tomu ještě přidat, pakliže nechceme způsobit komplikace na nějakém jiném konci. Já tím nevylučuju, že by nešlo vůbec nic, ale opravdu tohle to bude velmi složitá diskuse a kdybychom nakrásně teda nějakou tu legislativu o kvalitě a o nějakých minimech nebo limitech nebo něčem takové napsali. Já mám teda velmi seriózní obavu, že hnedle v radě jako to nemá šanci, aby to vůbec jako došlo k nějaké shodě. Což neznamená se o to nepokusit, protože to bude třeba. Ale co já očekávám především je, že se díky tomu, co se stalo v tom dosávaním vývoje, co se stalo v roce 2017, tak očekávám, že rok 2018 bude znamenat daleko větší přehled o tom, jak široký ten problém je, protože zatím je to stále buď zpochybňováno nebo nadhodnocováno. My vlastně nemáme jakoby úplně reálný obrázek, jestli z těch 2 milionů výrobků se to týká 20 000, 2 000 nebo 200 000. Trošku to přeháním záměrně, ale tohle, když bude ta metodika a když teda bude možnost spolupráce těch jednotlivých členských zemí orgánů při zjišťování tohoto stavu, takže bychom mohli dostat jakoby konkrétnější informaci a že to způsobí v momentě, kdy to bude veřejná informace, reakci těch spotřebitelů tak silnou, že ty výrobci a ty distributoři na to zcela nepochybně budou reagovat. Čili já v tom vidím, jako že se pravděpodobně to posune výrazně dál, ale myslím, že tu hlavní roli v tom sehrajou ty informace a chování spotřebitelů. Děkuju, paní poslankyně. Souhlasím s tím, že čekáme na spoustu věcí od Evropské komise, na tu metodiku samozřejmě, a jsem zvědavá, jestli bude ohlášena teda opravdu na jaře, tak jak to bylo nějakým způsobem avizováno, uvidíme. Samozřejmě, že očekávám více různých testování, které budou probíhat, ať už to má sloužit k tomu, že se lépe popíše ten problém, nebo i k tomu, aby možná někteří z těch výrobců se skutečně zamysleli nad tu praxí, kterou dělají. Jsem zvědavá i na novou spotřebitelskou legislativu, tak jak byla avizována paní komisařkou Jourovou, také na příští rok. A já bych si docela hodně přála, aby se spotřebitelské organizace zapojily do té debaty mnohem víc, protože pokud vím, tak v současné době neexistuje společná pozice té zastřešující evropské spotřebitelské organizace bloku, protože je skutečností, že pro některé země, ať už dozorové orgány, možná ministerstva, možná i ty spotřebitelské organizace, z některých prostě zemí se to jeví jako nebo možná i pro prodejce, se to jeví jako problém větší, pro některé menší. Takže já bych byla ráda, aby ty spotřebitelské organizace v tomto sehrály svoji roli. Takže to asi dám. Děkuji. Paní prezidentka. Já bych si říkala, co bych si nepřála. Já bych si nepřála, aby byla nějaká další regulace, ať na lokální nebo evropské úrovni. To doufám, že k tomu tedy v roce 2018 nedojde, ale abych to vrátila do pozitivna, tak si myslím, že bychom daleko více měli opravdu apelovat na vznik opravdu nějakého celoevropského etického kodexu, jinak na úrovni těch velkých potravinových výrobců, tak na úrovni obchodníků k tomu, aby skutečně této problematice věnovali dostatečnou pozornost. A chtěla bych říci, že ta publicita, která se tomuto tématu věnuje,
by měla být vedena pozitivním směrem, tím směrem výchovy veřejnosti, výchovy spotřebitele k tomu, jak tedy přistupovat při nákupu výrobku. Tahle ta kampaň, která byla v letošním roce, nevím, jestli si to uvědomujete, ale vedla také k tomu, že tady začaly vznikat firmy, které dováží německé zboží, dováží německou kvalitu. A vlastně ukazuje se, že se to staví proti vlastnímu principu, ale nesmíme zapomenout na kreativitu našich občanů a to rozhodně nebylo cílem celé této akce. Takže abychom prostě tu informovanost veřejnosti, abychom to nemedializovali tam, kde ta medializace není dobrá, abychom to medializovali tím správným směrem. A v tomto směru, aby tedy skutečně výrobci a obchodníci velmi více spolupracovali. A to bych si opravdu přála. Do nového roku to přeji všem tady přítomným, protože si myslím, že jsou tady ti, které problematika kvality potravin a toho, co jí velmi zajímá. Takže vám přeji samé zdravé potraviny, které si vyberete a budete mít dostatek informací o tom. Dobře, děkuji. Na pozvání. Děkuji. Pan ředitel. Tak. Co na závěr určitě velké přání, aby tenhle ten problém v roce 2018 pokud možno vymizel z evropského trhu, že kdyby nebylo, tak tady upřímně řešeno ani dneska, tady se nemáme o čem bavit. Takže to je tady možná velmi ambiciozní přání. Paní poslankyně Stanová už tady naznačila ty kroky, metodika společné testování, a tomu přidám hlavně maximální míru dialogu příští potravním řetězcem, protože jak jsem zmínil příklad našich testů na národní úrovni, je skutečně nezbytné, aby o tom byly vnímáni nejenom spotřebitelé, ale i subjekty, kteří tyto potraviny uvádějí na trh a společnými silami se pokusili to řešit. Ono upřímně řečeno, vždycky Evropská unie jako taková jednotlivé členské státy na národní úrovni většinou přichází k legislativu ve chvíli, kdy jaksi samoregulace neúplně splnila svůj účel. A bohužel jsme svědky nejenom tady v té oblasti. My jsme trochu s tou dvojí kvalitou potravin píchli do vlastního hnízda, protože když jste sledovali ty naše testy, zejména ten poslední, jsme otestovali některé jaksi nepotravinářské zboží. Není to zaprvé pan kompetenci rezortu ministerstva zemědělství, ale Evropská komise se tím velice intenzivně zabývá. Otázka jaksi pracích prostředků, stavebních materiálů a podobně. Nechtěl bych být v kůži našich jaksi rezortních kolegů z jiné branže, co s tím budou dělat. Ale zůstanu pozitivní, takže to velké přání, aby ta svůj kolega napříč vymizela co nejdříve. Dobře, děkuji hostům, děkuji vám, snad trošku více víme, co jíme po této debatě. A je to vlastně i poslední debata, která tento rok se koná ve spolupráci s Českou podnikatelskou reprezentací či Evropské unii. Já mám tu milou povinnost vlastně oznámit, že podobné debaty budou i příští rok, takže se doufám potkáme i příští rok na nějaké jiné debatě. Já vám přeji pěkné svátky a děkuji.